Ale pojďme se posunout od problému k tomu, co se s tím dá dělat. Existují totiž strategie, které mohou pomoct. Začneme u těla. Jak znovu získat aspoň trochu kontroly a jistoty. Základem všeho je chytré plánování. Nejde o to stihnout všechno za každou cenu. Naopak, klíčové je stanovit si priority. Třeba jeden hlavní úkol na den a 2 menší. A pak to tempo. Střídat aktivitu s odpočinkem. A hlavně plánovat si pauzy. Zní to jednoduše, že? Ale je to neuvěřitelně efektivní způsob, jak si ušetřit energii a vyhnout se přetížení. Klasická otázka. Teplo nebo chlad? No, a na to není žádná univerzální odpověď. Tady je potřeba stát se tak trochu detektivem vlastního těla. Poslouchat, co zrovna potřebuje. Někdy uleví teplo, které uvolní svaly, jindy zase chlad na sklidnění zánětu. Je to prostě o zkoušení a hledání toho, co zabere zrovna teď. A co jídlo? To je další obrovsky silný nástroj. To, co jeme, může buď zánět podporovat, nebo s ním naopak bojovat. Takže zaměřit se na protizánětlivé věci. Omega-3, spousta listové zeleniny, ořechy, bobule. A naopak se snažit omezit alkohol a hodně zpracované potraviny. Jo, a samozřejmě pít dostatek vody. To je základ pro regeneraci.